Dobrý den, přátelé. Je 24. února 2023 a dorazila mě vysílka od Kuby z Moravy z Valašska, jak byl teda přivezený Trachycarpus princeps. Tak už nemůžu vydržet a už musím prostě točit a podělit se s vámi o to. Jo? Takže tady je Trachycarpus princeps. Kubo, neboj se, byl precizně zabalený, úplně precizně. Já už jsem to začal škubat, jak jsem ho vytahoval z kufru, jo? Prostě pecka, jako jo. Takže ho teďka vememe do zahrady a půjdeme se na ně mrknout, pořádně rozbalíme a koukneme na něj, hele, jo. Já jsem úplně z kufru vytržený, Trachycarpus princeps. Přátelé, Trachycarpus princeps už je doma. Takže půjdeme na něho. Tak vememe ho do zahrady a tak Čárlíku, pojď. Pojď, Čárlíku. Tak je hodný kluk. No ten je šikula, tenhle ten Čárlík náš. Tak přátelé, Trachycarpus princeps přinesený v zahradě. Takže pro mě to je událost století, protože to je palma, kterou já scháním roky. Opravdu roky, jako jo. A tady prostě zase důsledek toho, že prostě YouTube kanál funguje, protože kdybych nebyl na YouTube, tak bych neznal Kubu, jo. Protože na toho borce já bych asi nenarazil, co nenarazil Kuba, jo, takže se to prostě všechno sešlo prostě jak mělo, takže je to prostě úplně všecko super, super, super a Trachycarpus princeps je u mě doma, přátelé, u mě doma, takže se můžeme jít na něj podívat, přátelé. Můžeme se jít na něj podívat. Já už jsem ho, Kubo, rozbaloval po cestě z auta do auta, jo, z auta sem do zahrady. Takže přátelé, Trachycarpus princeps přinešený, tak ho můžeme rozpáknout konečně. Konečně prostě. Konečně dorazil k nám domů, jako. Takže pojďme na něj. Tak ho rozepneme. Tak přátelé, Trachycarpus princeps u mě doma. Po letech schánění. Jo, vidíte, to je nezaměnitelný prostě z vrchu listy, krásně svěže čistě zelený a ze spodu spodní strana, svrchní čistě zelená a spodní strana vidíte stříbrný prostě jako úplně má brachy a armata, jako jo. Prostě pecka, jako jo. Prostě není možný tenhle ten Trachycarpus prostě sehnat, jako jo. Já už ho prostě scháním léta letoucí prostě, jo. S Liborem prostě, s největšíma prodejcama, s Liborem v Praze, jo. S klukama dole v Přibicích, s Mirkem Effenbergerovým prostě. Paní Molková je tenkrát jich pár měla, ale prodali je prostě a nemá už, jako jo, měli asi nějaký sazeničky malý, taky nechali trochu povýrůst a prodali, jo. Olivovník.cz jsem to scháněl, Olivy Matěj prostě, ne, nikde, prostě scháním ho roky a Kuba pak narazil na nějakého borce prostě, tak se událo, bylo to za 5.12, protože dá se říct, že už tam měl tohle ten jeden z posledních, jako, takže se to fakt perfektně událo, takže super, super, takže jsem za to úplně prostě šťastný, jako jo. Ten Trachycarpus princeps prostě nezaměnitelný prostě s tím, že ty listy jsou tuhý jako Wagner a podobný, z vrchu jsou krásně svěže zelený a spodní strana, vidíte, těch listů je prostě stříbří to modro-šedá taková, jo. Takyl má trošku taky ze spoda ty listy takový šedej nádech, ale tohle je takový úplně opravdu, vidíte, ty listy jsou, nevím, jestli to vidou na tom vidět, ale prostě takový úplně stříbrný prostě, jako jo. Jak prostě jak brachy a armata, jako jo. To je prostě pecka. Jo, ty jsou spodní listy prostě takhle úplně stříbrný, jako jo. Takže po letech shánění se prostě událo, takže jsem za to rád, Kubo, já ti za to strašně moc děkuju, protože tohle je pro mě úplně výjimečná událost, jako jo, prostě to je pecka, jako jo. Jinak teda, přátelé, včera jsem teda všechno, jak vidíte, zapakoval, protože tady hlásí nějaký 7 pod nulou, což tady u mě bude o 3, o 4 víc, takže to už budeme na nějakých 10, 11 pod nulou, takže to nenechávám náhodě, jo. Nechává, jako někdo samozřejmě ty trachyky nechává odkrytý, protože jako co zapovídají, tak jako k jejímu limitu by se to přiblížit nemělo, k jeho mrazuzdornosti toho trachyku, jo, ale prostě pozor na to, pokud už ten trachyk začíná prostě růst, když už mu začínají teďka, už bylo pár dní teplo a začínají prostě vyjíždět nový listy prostě ze srdíčka, z toho středu, tak na to pozor, protože tam potom ten limit 12 stupňů neplatí, jako. Teďka, když do něj naleje,
A stačí, když bude třeba 7-8 pod nulou, tak tam to srdce to rozerve, poškodí to. A celou sezónu, ne že o ten trachiarpus přijdete, to 100% o něj nepřijdete, ale celou sezónu se bude dávat dokupy. Jo? Prostě ten střed tam jakoby vyhnije, v lepším případě jenom vypadne a začnou potom spas křivený nový listy růst, jo? Ale to jich bude třeba 7 spas křivených. Jako, jo? Celá sezóna tím je prostě toho trachiku prostě úplně špatně. Jako, jo? A nikdo nechce mít prostě, když na jaře tu palmu rozbalí, aby to byla vonuce. Jo, takže tady na to pozor, jako prostě tady to prostě nefunguje, jo, že ten hraniční limit je 12 pod nulou, jo. Pokud už vám tam začínají ty listy prostě vyjíždět prostě z toho středu, tak je to hrozně citlivý a je to hrozně vražebný, jako. Já vím, že vždycky malé taky na to strašně upozorňuje, prostě, že ta vjosna, jo, u nás teda jaru, že je to prostě nejhorší, jako jo. Takže tady na ten hraniční limit teďka pozor, jako jo, pokud do ní zaprší, a stačí mu třeba 7-8 pod nulou, může a nemusí to srdce poškodit, samozřejmě, ale těch palem jsem viděl hodně poškozených a i mně osobně se to stalo a nebylo zdaleka 12 pod nulou, jako jo. Takže tady na to pozor, na to je to jaro hodně, hodně nebezpečný. Tak jo, přátelé, tak ještě jednou tady pohled na můj Trachycarpus princeps, na který jsem teda strašně šťastný, že ho mám, jo. Nezaměnitelný rys, prostě spodní listy, prostě úplně modrý jako brachej. Prostě sběratelská hodnota prostě, jo, to má pro člověka prostě ten Trachiapus prince sběratelskou hodnotu. Takže Kubo, ještě jednou díky moc. Zítra nebo pozítří, jestli bude čas, tak natočím o něm nějaký podrobnější video, protože teď mám ještě poslední turnus jízdy, takže se jdu pakovat. Takže tímto zdravím všechny palmiáře, zdravím všechny palmiářky, zdravím všechny milovníky exotických rostlin a zatím ahoj!